název. Tam pod sněhem je zahravaná velostína zmrzlina. Tady je velostína taška se sněhem. Tady je postel. A tohle je na Yeti. A já jsem turista. Turista. Jsem turista. Chápíš? Dobré. Yeti. Tyjo, to je vás prča, kdybych tady potkali, tyjo. No. Míra. Maria. Ujede, ne? Co nedělo mi to? Bla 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 bla. What? Bla bla bla. Yeah. Také moc Letím. Jezus, to znám. Počkej, to je můj barák. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj, babi. Jsem ti to Já!